Ahoj, je 4. dubna 2022 a toto je 19. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Good to know. Právě skončil druhý měsíc mé kariéry na volné noze. Faktury jsem rozeslal a teď se připravuji s plánem na další měsíc. Čím dál tím více si uvědomuju a stále se někde setkávám s tím, že je důležité obnovit si svoji databázi kontaktů. Ale překvapuje mě, jak moc je to časově náročné. Už jenom u každého kontaktu zkusit doplnit přes LinkedIn soukromý e-mail mi trvalo cirka 5 hodin a to jsem teprve v půlce. Věnoval jsem se tomu minulý týden vedle již obvyklých 3 dní pro klienty a ještě jsem připravil základ webové prezentace. Tento týden vypadá zatím stejně s tím, že bych ve čtvrtek rád dokončil aktualizaci, abych se v pátek mohl pustit alespoň do začátku úkolu dát o sobě vědět. Zatím se s mou skvělou paní Kolombovou připravujeme na květnovou dovolenou, tak to mám zatím tak trochu na volnoběh. S tím, že si plánuju, že bych se do toho od června opřel a začal řešit pasivní příjem. Do té doby vám přeju hezký den a ahoj.